Vítejte u dalšího videa. Dneska jsme si pro vás připravili tady s Matesem. Ano. Nebo s Matějem challenge. A bude to tak, do první sežere tuto voko. Já vůbec nevím, co to je. Tak Tom to budeš rád první. Ne. A teď Tom. Ne. Nebo já to žeru první. Ne, já. Tak dělej to to. žeru. A v tom je krev, vole! A teče to! Teď jsem na řadě. Vám jste měli dělat na záchod. Nebo ne. Kýbl nás vrací. Dobrý. Tak Nejde ho! teď se pozvracej. Tak to bylo dneska náš challenge. No tak čau. Čau lidi. Já se tady